Vítejte ve videotutoriálu, který popisuje hromadný import dat z karet účastníků do ISESF. Tento postup je určen pro projekty, které získávaly informace o podpořených osobách pomocí Excelové verze karty účastníka umístěné na webu OPJAK. Tento postup je rozdělen do 3 částí, které uživatele během několika jednoduchých kroků dovedou k získání CSV souborů, které bude možné nahrát do ISESF. Část první: souhrn účastníků. Na webu OPJAK v sekci ISESF si uživatel stáhne soubor souhrn účastníků, který je třeba uložit na disk, rozbalit a spustit. Soubor je třeba umístit do složky spolu se všemi kartami účastníků, které chce uživatel importovat do ISESF. Jelikož Excelový soubor obsahuje makro, bude pravděpodobně nutné makro povolit. Nápověda pro povolení funkce makra a jak pracovat s dokumentem se nachází na 4. listu souhrnu účastníků s názvem Návod. Po odblokování Excelu uživatel začne na listu Import stisknutím tlačítka Načti všechny osoby. Po stisknutí tlačítka se objeví upozornění, že v závislosti na počtu karet účastníků může import nějakou dobu trvat. Po dokončení importu se objeví hláška, že byly karty načteny a je možné zkontrolovat na listu karty, že se načetly opravdu všechny. Následně je třeba jít na list sada _, kde uživatel vybere z rozevíracího seznamu, zda se jedná o zjednodušený projekt šablon nebo individuální projekt v kategorii jiná. Po výběru je třeba pokračovat na list podpory, kde uživatel klikne na tlačítko stiskni pro doplnění vzorců podpor. To vyvolá okno pro doplnění datumu začátku první podpory prvního účastníka projektu, pozor na správný formát dle nápovědy. A po potvrzení vyskočí další okno pro doplnění datumu konce realizace projektu. Opět pozor na správný formát. Nyní jsou data o podpořených osobách přenesena na list podpor, doplněna o nezbytné informace a připravena k exportu. Zbývá už jen kliknout na tlačítko stiskni pro přípravu dat pro import do ISESF. Vyskočí informační okno, které po potvrzení vytvoří soubor podpory ve formátu CSV spolu s doplněním data a času, kdy k exportu došlo. Následuje druhé informační okno, které po odkliknutí vytvoří CSV soubor import. Oba dokumenty jsou uloženy ve stejné složce, ve které je umístěný souhrn účastníků. Část druhá: migrační nástroj. Migrační nástroj obsahuje makra, proto je třeba je opět povolit, aby s ním bylo možné pracovat. Pokyny, stejně jako u předchozího dokumentu, jsou k dispozici na listu menu. Po povolení obsahu uživatel pokračuje na listu migrace. Zde je po pravé straně detailní postup, podle kterého migrace bude probíhat. Nejprve je třeba pomocí tlačítka vstup zvolit dokument import CSV, do modrého pole se načte cesta k jeho umístění a následně je nutné stisknout tlačítko spustit migraci dat osob. To vytvoří dokument import se stejným názvem jako ten původní, ale navíc s příznakem copy. Stejný postup opakujete také v druhém případě se souborem podpor. Pomocí tlačítka vstup vyberete soubor podpory CSV a následně je třeba kliknout, tentokrát na druhé tlačítko spustit migraci dat podpor. To vytvoří nový soubor podpory s příznakem copy. Oba tyto CSV soubory jsou nyní připravené pro import do ISESF. Část třetí: import CSV do ISESF. Uživatel si otevře ISESF na seznam mých projektů a vyhledá si svůj projekt, kde bude data importovat. Na projektu vybere nejprve záložku formuláře PO a sjede dolů na stránku. Zde je část pro nahrání CSV souboru, kde buď přetažením nebo přes tlačítko vybrat přidá CSV soubor import s příznakem copy. O kousek níže je pak možné po vložení CSV shlédnout, jak dopadlo vložení dokumentu. Správně by ve výsledku měl být stav vložen a počet vložených záznamů by měl odpovídat počtu záznamů celkem. Po načtení dat z importního souboru je třeba aktualizovat stránku, aby se objevila importovaná data podpořených osob v tabulce. Po vložení osob ještě jde třeba několik minut počkat.
Pokud by u některých záznamů stále svítilo červené upozornění nepropustná chyba, je třeba záznam opravit ručně. Po kliknutí na nepropustnou chybu se dostanete na detail formuláře a v horní části vidíte červeně, kde je problém. Chyby při importu se vyskytly v nesprávném importu čísla popisného a orientačního u adresy. Je také vhodné zkontrolovat jméno a příjmení či datum narození pro možné překlepy. Po vyřešení všech chyb je třeba označit všechny formuláře a stisknout tlačítko Zpracovat formulář, kde po potvrzení upozornění dojde k přesunu podpořených osob na záložku podpořené osoby. Nyní je možné přistoupit k nahrání podpor na záložce Podpora, kde opět v dolní části část pro nahrání CSV souboru, kde se buď přetažením nebo přes tlačítko Vybrat přidá CSV soubor podpory s příznakem copy. O kousek níže je pak možné po vložení CSV shlédnout, jak dopadlo vložení dokumentu. Správně by ve výsledku měl být stav vložen a počet vložených záznamů by měl odpovídat počtu záznamů celkem. A tímto postupem byste měli mít zdárně dokončený hromadný import podpořených účastníků a podpor. V případě komplikací s hromadným importem se neváhejte obrátit na klub technické podpory OP Jak.